Zdravím za Piráty Marka Lahodu, předsedu klubu zastupitelů města Brna. Hezký večer vám přeji také. Dobrý večer. Tak, pane Lahodo, první otázka na vás. Nelitujete teď toho, že jste z té široké koalice couli vzhledem k tomu, jak se vyvíjí ta kauza kolem pana Hladíka, respektive jak se vlastně nevyvinula, protože tam nebyl nikdo obviněn nakonec, vlastně dál se počítá dokonce s tím, že pan Hladík by mohl ještě pořád se stát součástí vlády, protože to prý vysvětlil všechno. My toho určitě nelitujeme. To, jak to dopadne, se ještě uvidí. Za nás je důležité, aby to vše bylo řádně prošetřeno, aby to bylo vysvětleno. A my určitě nelitujeme toho, že jdeme do opozice, budeme ty naše programové cíle prosazovat i z opozice. Dobrá, ale vy jste říkali, že to je ta poslední kapka, že to byl vlastně ten rozhodující moment. Tak i přesto, nebo kdyby k tomuhle nedošlo, tak byste stejně z toho nakonec nějak vycouvali, byly tam další vážné důvody tedy? Ono taky nejde jenom o tu vlastně jednu kauzu, těch kauz tam bylo několik, byla to i kauza v Černovicích, na Brně severu ohledně bytů a vlastně týden předtím to byla kauza na Brně střed, také týkající se bytů a tyto kauzy vlastně jdou momentálně za všechny ostatními stranami, které v podstatě teďka v té koalici zbyly, takže my bychom tam byli opravdu jediná strana bez nějakého korupčního stínu a vyhodnotili jsme si to tak, že prostě to pro nás není dobré, my jsme šli do voleb s heslem, že máme odvahu dělat, co je správné. A pro nás prostě správné rozhodnutí v tuto chvíli bylo jít do opozice. Tak jak vlastně vždycky to platí u Pirátů a my jsme to avizovali našim partnerům i u začátku jednání, každou případnou koaliční smlouvu vlastně u nás musí schválit členská základna a my hned, jakmile jsme vlastně dostali nějaký návrh té koaliční smlouvy a ono to celé probíhalo hodně v časovém presu, takže vlastně to bylo teprve až v úterý večer, tak jsme to projednali s našimi členy a tam zazněl poměrně jasný a jednotný hlas toho, že do této koalice nemáme vstupovat. Takže pro nás opravdu to bylo takto jednoznačné. Předsedo Lahodo, vy jste z té koalice couvli s tím, že nebyla v rodící se koalici ochota nastavit přísná protikorupční pravidla, že vy jste to chtěli nastavit a že v té rodící se koalici ta ochota nebyla. Tak jak tohle mají po všech těch brněnských kauzách za poslední roky Brňané tedy vnímat? Jak mají vnímat tu novou koalici? Tak na to se asi musí zeptat především těch stávajících představitelů té koalice. Mě zajímá, co vám konkrétně vadilo, nebo co vy jste chtěli nastavit a pro co ta ochota konkrétně nebyla. My jsme vznesli návrh na vlastně řešení nějakých přísnějších a jasných transparentních pravidel pro přidělování městských bytů, protože to je právě ten problém jak na Brně střed, tak na Brně sever, o kterém se tady teďka vlastně poslední týdny bavíme. Vlastně naše předsedkyně kontrolního výboru na Brno střed tady na tyto problémy poukazovala několik posledních let. Nebyla tam vůle, jak na té městské části Brno střed to řešit, tak vlastně teď se ukázalo, že ani z úrovně města tam nebyla při těch jednáních vůle se o tom nějak více bavit a nastavit tady nějaká přísnější pravidla, například omezit nebo úplně zrušit ta subjektivní kritéria, která skýtají velký korupční potenciál při přidělování těch městských bytů. Vaše reakce, tak tady zase slyšíme, že ochota je, tak co si z toho vzít? Ano, samozřejmě záleží na každé městské části, jak si ta pravidla dořeší, ale my jsme chtěli, aby právě to centrální nastavení z toho města bylo takové, aby prostě si tam ty městské části nemohly dávat ta subjektivní kritéria, anebo minimálně ne v takové výši, aby to prostě nemohlo bodově přeskákat ty ostatní uchazeče, kteří čekají v tom pořadníku často i mnoho let. Poté se tam přihlásí někdo, pošle nějaký motivační dopis, tak jak jsme tomu byli svědky na tom Brně střed, který je úplně vylhaný a ti komisaři na bytové komisi mu tam přidělí ty svoje subjektivní body a on přeskáče ty lidi, kteří tam čekají několik let. A to je podle nás špatně, tomuhle by se mělo zamezit a mělo by se tomu zamezit nastavením pravidel z úrovně města, protože město svěřuje ty byty těm městským částem. Za Piráty pro vás to problém nějaký byl, nebo bylo to pro vás taky jeden z těch důvodů, proč jste nakonec do té velké koalice nešli, protože přece jenom i voliči Pirstanu často volili, nebo nejen v těchto volbách, ale i v řadě předchozích voleb vás proto, že chtěli třeba dát hlas proti hnutí ANO?
Určitě to byl taky jeden z důvodů. My jsme také preferovali ten vládní půdorys, ale nebyl to ten hlavní důvod. Určitě za nás hlavní důvod byly ty kauzy, které se teďka rozjely, a je jich opravdu tolik, že ještě prostě nevíme, jak se to celé vyvine. Takže hnutí ANO jako tady v Brně prošlo nějakým přerodem, řekněme, protože po té korupční kauze Stoka před pár lety vlastně bylo rozpuštěno kompletně a teďka jsou tam teda noví lidé, ale jako komunální politika za nás je především o lidech, ale hlavní důvod byly ty korupční kauzy. A souhlasil byste s paní primátorkou, současnou i minulou, v tom, že je teď tak krizová situace, že zkrátka je potřeba vytvořit takto širokou koalici, že následující 4 roky budou pro Brno těžké, ať už se budou řešit Dukoviny, ať už se budou řešit energie, inflace a tak dále, že zkrátka tohle i za vás byla v tu chvíli jako nejlepší varianta a budete třeba v rámci téhle její vize pracovat podle toho taky v opozici? My určitě budeme pracovat v opozici proto, aby se Brno zlepšilo. Určitě uděláme maximum, co je v našich silách, proto, abychom tady zlepšili dopravu. Bavili jsme se při vydáváních o tom, že vlastně ustanovíme nějakou komisi pro bezpečnost dopravy, veřejný prostor a aktivní mobilitu. Zatím mám informace, že toto stále trvá, že by ta komise měla být opravdu vytvořena, měla by se těmto tématům věnovat, já bych jí měl snad předsedat a já osobně chci, abychom se tomuto opravdu věnovali naplno, abychom tu bezpečnost především chodců a cyklistů zlepšili v Brně, protože to je velmi závažný problém. A poté teda, co se týče té široké koalice, tak za mě osobně, já si myslím, že předchozí 2 roky byly také velmi obtížné a že to vedení města na vládním půdorysu potvrdilo, že to zvládlo velmi dobře. Brno vlastně bylo vzorem jak s tou nemocnicí vlastně na výstavišti, tak i v jiných věcech. Takže já si myslím, že vláda, městské vedení na vládním půdorysu by to zvládlo také velmi dobře.